Dneska je to měsíc, co prodávám limitovaný merch za 10 000 odběratelů. A potřebuje to menší upgrade, aby se doprodali poslední kusy. Takže tu pro vás mám spoustu soutěží o gamy, Brawl Pass Plus a tak dále. A nebojte se, i pro vás ostatní, co se nemůžete dovolit náramek, něco pro vás mám. No takže pokud se dnešní video líbí, tak se samozřejmě hodit like, taky odběrte se značka, tady jdu na další videjka. A jo, pešeno, zdržování, jdeme na dnešní video. Takže už jsme tady a pojďme rovnou na to. Právě teď začíná nová věc, což je Mystery Scroll, ve kterém je šance na spoustu slevná náramek a nebo speciální podpisová kartička. A hlavně spoustu gamů a Brawl Pass a Brawl Pass Plus a hlavní cena 2000 gamů, který může vyhrát kdokoliv. A když se konečně dostanete na tu stránku na Mystery Scroll, tak tam vidíte hlavní ceny všech tady těch náramků. No a potom už hlavně můžete scrollovat a úplně vidíte ty šipečky, jak se zvýšuje ta světlost a prostě už jste blíže k té ceně. A pouze ji konečně vidíte. A dole je hlavně kód, který nikomu jako nesdělíte, pokud nechcete. Protože kód jde použít pouze jednou. A jsou teda dva způsoby, jak ho použít. Když je tam sleva nebo speciální podpisová kartička, tak vždycky si objednáte náramek, tak dole je nová kolonka na slevové kódy. Vy tam teda zapíčíte ten 10místný kód, který byl dole napsaný. Tak je druhý způsob, který je na zdarma gamy Brawl Pass nebo Brawl Pass Plus, a nebo hlavní cenu jeden den se mnou. No a ten musíte dostat na hlavní stránce merče a prostě je tam nová kolonka na kódy. A když tam budete, tak se přepnete na formulář, kde zadá ten 10místní kód a taky Gmail a Instagram, kde budeme komunikovat, abych vám předal tu cenu. A teď hlavní otázka, jak získat Mystery Scroll. Jediný způsob, jak získat Mystery Scroll, je potom, když zakoupíte můj merch za 79 korun, anebo pro Slováky 3,20 euro. A když se teda objednáte a přijde vám domů, tak tam přijde k tomu papírek s QR kódem, který vás převede na speciální stránku na ten Mystery Scroll. A prostě scrollem tam už získat hlavní ceny. Samozřejmě jsem myslel i na lidi, kteří si objednali náramek už dříve a všichni tihle lidé už mají na Gmailu obrázek QR kódem, kde se můžete přepnout na tu stránku a získat taky tyhle odměny. Pokud ten Gmail teda nevidíte, tak se může objevit ve spamu. Když už jsme teda u toho spamu, tak budu rád, když se budete kontrolovat po formuláři z Gmail, protože tam se většinou přesouvá hlavní Gmail pro platbu. A pokud ani ne ve spamu, tak mi napište na Gmail, na který jsme se komunikovali. Takže důvod, že se teda rádi, že jsem dělal tuhle soutěž, i když je teda nevíráte nějaký gamy, tak já jsem měl dobrý, že tam máte slevíčku a prostě po další slevě můžete vyhrát i tam gamy. A objednat levnější náramek a vyhrát gamy. No a co mám pro lidi, kteří si nemůžou dovolit náramek? No a to je pouze na lidech, co si objednají náramek. Protože třeba člověk, který vyhrál třeba slevu nebo nějaký Brawl Pass Plus a nechce to využít, tak vám to může on vám dát. Do první vám, který máte tam Mystery Scroll, vám to třeba doporučuje nějakému kamarádovi, který se taky přeje někdy náramek a třeba můžete dělat nějakou slevu a on bude za to velice rád, myslím. A nebo udělat nějaký dobro a třeba tady do komentářů se může kdykoliv objevit nějaká sleva nebo nějaký ty gamy. Takže buďte ready a prostě každý si může s tím kódem udělat, co chce a udělat si vlastní pravidla. Jinak i já můžu v random videích ukázat nějaký kód. Kdo pozorně sledoval tohle video, tak asi jste mohlo něco zahlídnout, a nebo popisku videa něco tam asi najdete. Prostě doporučuji mi teď na odběr ze zvonečka, aby vám neutekly nějaký ty gemíčky. A to není ještě všechno. Skoro každý den ve 14.00 se doporučuji podívat na moji stránku, kde je právě ten náramek, protože se tam může být sleva pro každého na jeden den, přes který můžete vyhrát výhodně přes Mystery Scroll nějaký ty gemíky, a nebo tam může být zdarma gemy, které budou pro prvního člověka, který se objedná náramek. Taky tu mám pro vás ještě pár nějakých změn a nějakých informací ohledně náramku. Slyšel jsem dost, že si náramek nemůžete dovolit, protože třeba nemáte platební kartu nebo vám není nad 15 let, abyste mohli platit a třeba rodiče vám to ani nedovolili. Takže tu pro vás mám menší novinku ohledně plateb. Ještě připomínám něco, co bylo už dávno. Takže se mnou můžete teď setkat v Zabřehu na Moravě, když si zaškrtete v tom jednou kolonce. A na místě vám můžu ručně předat náramek a taky můžeme zahrát Brawl Stars, pokecat a nebo dát nějakou fotku, prostě cokoliv. A hlavně ten náramek můžete platit hotovostí. No a taky právě teď novinka, že se dají klasickou dopravu přes zásilkovnu zaplatit z hotovosti. Jediný problém je, že kvůli zásilkovně to je o 23 korun dražší. A taky vám musím dost věřit, protože aby se ty peníze nějak nepropadly. Takže hotovost budu spíše brát lidem, kteří budou více věřit a hlavně, aby se nějak domluvili na Instagramu, což je ultra potržitko sami, kde můžete mi dát follow. Ale prostě musíte být aktivní a musíme spolu pokomunikovat, abyste si vzali ten náramek, aby se mi ty peníze nějak nepropadly. No a takhle můžete zaplatit hotovosti. No takže doufám, že se vám tyhle novinky ohledně náramku budou líbit. Přeju všem, abyste vyhrali gemy, takže doufám, že vyhrajete. Takže budu hodně rád, když si zakupíte můj limitovaný merch za 10 000 odběratů, je tam vážně málo kusů a teď se to vážně potřebuje jenom prostě doprodat. A za ten náramek jsem extrémně spokojený, je to vyražený dolů, takže se tam můžete chytit na nižší vrstu a je to extrémně hezký náramek, za kterým jsem mega moc spokojený. Takže to vážně doporučuji zaplatit, pokud jste vážně pravý fanoušci, protože třeba za pár let může být totálně hustý, že máte jako tuhle limitku za 10 000 odběratů, když já třeba budu mít 100 000 odběratů. A to bude menší flesík, a nebo to prodáte za miliony korun, že to je prostě totální limitka. Prostě vám vážně doporučuji zakoupit ten náramek,
vážně, je to prostě hustá podpora, kterou mě vážně podpoříte a můžu pro vás dělat lepší videa, nebo nějaký ty soutěže, které teďko dělám. Zároveň, když už je to teďko ukecací video, tak bych vám chtěl říct ještě jednu informační věc. Nedávno jsem dělal stream, kde jsem řekl, že jsem streamer a je to hlavně z toho důvodu, že jsem totálně předělal setup, je to vaše audio se sčíte streamy. Dal jsem se s tím strašně záležet, extrémně se mi líbí ty nové scény a zároveň nově streamu na kameře, kterou teďko točím, takže ta webcam nebude tak nekvalitní. No a ještě nově streamu na mém TikToku, což je ultra potržitko sami. A nebojte se, že jsem nějaký TikToker streamer, který bude furt říkat nějaký růžička. Ale nově teďko každý neděli v 19:00, teď je to posunutý hodinu, protože byl posunutý čas. Hlavně z toho důvodu, že v 18:00 je světlo, takže jsem to chtěl trošku posunout. Tak nově streamu na YouTube na Šířku a zároveň na TikToku na Výšku. Takže pokud někteří máte více rádi TikTok, takže doporučuji mi tam třeba sledovat tyhle streamy, které jsou každou neděli v 19:00. Teda teďko příští dva týdny nebude, protože budu pryč, jo. Je tam teda někdy delay, protože někdy se chodím jako na výpravy, jo. No takže jo, doufám, že tam dnešní informační video líbilo, budu dát za like, tak odběr se slovenčkem, který jdu žádné další takhle videjka, budu rád, když za váš, co koupíte nármek a jo, mi zkrásně a u dalšího videjka, čus!